Rok 1942 patřil v historii druhé světové války k nejtěžším. Nacisté utrpěli na sovětské frontě těžké ztráty, mobilizovali k totální válce a začali povolávat pracovní síly i do pohraničí, zejména do míst se smíšeným obyvatelstvem, kde jim byla dobrá každá ruka v továrně. Proto zval Pepa celou rodinu zpět do Albrechtic a proto se také všichni mohli vrátit do svého domu a do své hutě. Jakuba Cirkla přijal v roli šéfa Hugo Hammerschmidt. Nejmladší Vojta se nemohl dočkat, až uvidí telefonistku Lízu, ale její schůzky byly plné nebezpečí. Nacisté nedovolovali lásku mezi Němkou a Čechem. Otec Jakub neváhal a navštívil starého Floriana. Dozvěděl se, že Tuník je živ a zdráv, shledat, že se však nemohou. Za to však měl Florián velký zájem o nejstaršího syna Jakuba. Ten přijal jeho nabídku k ilegální práci okamžitě. Naninka nastoupila do malírny a setkala se tam s českým vězněm, medikem Jiřím Kostrhunem. Poprosila svou sestru Teresku, aby se za něj přimluvila u Hůka. Ten však jakoukoliv pomoc naprosto odmítl. Syn Jakub nedodržel zásady konspirace a byl i s Floriánem zatčen. Vojta se setkal s Tuníkem, který byl na konci svých sil. Společně s otcem a dalšími hučskými se rozhodli uschovat ho ve skladu. Gestapák Šlapke překvapil Huč nenadálou prohlídkou. Zatkl Božka a jen díky Líze a Pepovi se podařilo Toníka včas vyvést. Celá akce se zdařila, zachráněný Toník se však dobrovolně vydává gestapu, aby kvůli němu nepřišli o život jeho kamarádi.
A tam to utek. Při tom náletu v Drážďanech jim rozbombardovali fabriku i s ubikací. Je na cestě třetí den a třetí noc. Proč jel k nám? Kam měl jít? Domů s nám. Tam ho budou hledat první. Přece nebyl žádný vězen, byl jenom totálně nasazený. To úplně stačí. Co se s ním tady počne? Těch pár dní, než se to všechno obrátí, tady s náma může přebejt. Vej minut je prázdnej. Co když zrovna v těch pár dnech přijde hospodářská kontrola? Jestli ho odsaď vyženeš, tak se beru holky a jdu taky. Říkám to snad. Vojtíšek se nám vrát. Tak jak se mu daří? Dobře, je mě trochu hubenější. Posaď se. To si umím představit. Ona ho Vilemínka vykrmí. A ještě vám vzkazuje, že prej za ním nemáte chodit. Možná o něm přišlo hlášení a že by vás sledovali. A teď mají páni Němčouři jiný starosti. No to bych tak moc nespoléhal. No tak teď nám ještě zbývá dozvědět se něco o Jakoubkovi. Tak bude mě pozdravuj. Budu, děkuju. Aby to bylo všechno za námi. Tobě se to nelíbí. To ano. To je jistě moc krásný, ale
Já už se nemůžu dočkat, až budu normálně existovat. Teď už to vydržíme. České Albrechtice, vás vítají. Ty Čech? Dá, Čech. No tak nalej. Hej, nět, sebe tože. Na zdoroviečka. Nazdar. Píše, co? Ne, to je české paní kněžna. Ne, to je česká paní Hospodská. Hospodská. Na zdraví, paní Hospodská. Na zdraví. Pani Martičko, vy jste už si odpočinuli, to musíte mít za dnešek dost. No jo, bylo to krásný, ale bylo toho dost. Řekl nějaký básník, že jo, Pepo? Já nevím, já jsem týhle tý branži nikdy nepracoval. Blaženko, pomoct tady paní Martičko do posilky, jo? No. Oh,
autobus do Albrechtic. 7:30. Za 3 hodiny. Děkuji. Co já ti dám? Já tady ani vůbec nic nemám. Ten kousek koláče je pro Irinku. Kdyby si věděl, co my jsme tady zkusili. Úplně bez prostředků. Otec vám nepomáhá? Tak pomáhal, nepomáhal. Co je to 800 měsíčně? No to je tolik, co jsem vydělával na poště jako plat. Ale co si za to dneska koupíš? Stejně to od tebe bylo pěkně nezodpovědný, víš? Dělat takový věci a vůbec nepomyslet na to, co s náma bude. Milátko. A? Jsou lidi, vlastně byli. A ti měli právo mi říct, že jsem se zachoval nezodpovědně. Ale ty to, Milátko, nejseš. Zdravím tě, Irenko. Bylo to hodně zlý. Dalo se to vydržet. Děkuju ti za Milátku. Dalo se to vydržet. Kubo, pojď, pojď. Vojto, Lízo, náš Jakub se vrátil, Fanny. No pojďte se všichni. Jakub. Pojďte. Kubo. Počkej. Pojď, Kubo. Ahoj, počkej, půjč mě ho. Vy dva se znáte, co? My se znám. No tak, běžte dál do kuchyně, posaďte se. No běžte, běžte. Běžte všichni. Kubo. Tak co, máš tady scény? Maminka vaří, viď? Ne, buch ty, teď pojď sem. Pivo, viď? Pivo. Pivo, skočil, viď? Líza tam skočí. Jen se ti nevystydne. Ta Lízelo, ty je Němka, ne? Ale ona má přece český rodiče. A když jí tatínek umřel, tak si maminka vzala toho Němce. No to já vím, ale dala se k Němcům. No když to začalo, tak nebyla ještě plnoletá. Ano, ale potom. No, potom začala válka. Na poště jsme ji počítali k Němcům. Patří k nám a moc nám pomáhala. Dále. Jirka se přišel rozloučit. Pojď dál, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer.
Kostrhu. Jakub. Blahopřeju k návratu. Naninka by o vás vyprávila. Jirka jede zítra do Prahy. Podívat se, kdy začíná škola. Už jsme toho zanedbali až dost, že? Vrátíš se na poštu? Ne. No ale teď by ti ji dali na starost celou. Teď tady budou jiný a větší starosti. Co dělá Hugo? Nevím. Asi sedí doma. A Tereska pláče za padlýho syna. Už je to jistý? No. Dostali úřední oznámení. Co s nima bude? Půjdou do odsunu. A to je jako definitivní. Konference v postupu mi to potvrdila. A Tereska bude muset taky? Ta jak bude chtít. A kdyby tady chtěla zůstat, tak to znamená rozchod. Co jinýho? Kdy se mi vrátíš? No nevím, až podle situace. Já se vám taky rád ještě. Prosím tě. Já ti musím ještě něco říct. Já vím, já tebe taky. Počkej, ty nevíš co. Co je? Teď už je to jistý. Co? Budeme mít děťátko. Cože? To je pravda? Ano, svatá pravda. Já ti zavolám nebo napíšu. A kdy přijedeš? Jak jen to bude možný? Já budu čekat. Já vím. Měj se hezky, Nany. Ty taky. A nemám tam nikoho ještě. To pro mě neplatí. Ale to nejde, to... Tak já a celý můj oddíl revoluční gardy se ptáme, proč se pořád nic nehejbe. Co se nehejbe? No Němci se nehejbou. My jsme připraveni je do 3 dnů s Albrechtic vystěhovat. Kam vystěhovat? No, jasný, kam. Za hranice města. A co tam budou dělat za těma hranicema? No to je jejich věc. Ptali se oni nás, když nás odtaď pod kvérama vyháněli, kam půjdem a co tam budem dělat? Prosím tě, uklidni se. My tady máme teď na pořadu zásobování. Jenže, kdyby jsme zrekvírovali a vyvezli všechny fašouny, tak je naše zásobovací situace hned jiná. Je mě to dejte do ruky. Nikomu nic do ruky dávat nebudeme. Jediný orgán moci je tady Národní výbor, tak se podle toho chovej. Tak za tohle jsme tady bojovali. Za tohle já nasazoval kejhák a nechal se oblíct do veršusáckýho, abych mohl ohlídat celou huť a schovat vašeho Toníka a nakonec mu pomoct na svobodu pod automatama a za to šel do koncentráku, jako ty. Nemůžu za to, že se rozhod vydat gestapu. My přece neříkáme, že za to můžeš. Neříkáte, ale taky mi nenecháte nic dělat, jako byste měli dost opravdových revolucionářů. Když budete dbát na to, aby se uchoval český majetek, aby se nerozkrádal ani neplundroval, tak uděláte moc záslužný práce. V tom se na nás můžeš 100% spolehnout přece. Děkuju. Tak zdar a sílu, mládenci. Zdar. Nelituj to nikoho.
Už jsem tady zopátil, pořád je ta samá situace. Přijďte se, co je tady. Vstávej. Co je? Vstávej a pojď dojít. To už je ráno. Neprej se a pojď. Zavři. Kde jsi? Neptej se a zavři. Potřebuji ho podojit, co dlouho na cestě. Odkud je máš? Koupil jsem je. Tam jich ještě je. Kde tam? Já si u Němců. Potřebuji se bavit do bytka. To je povolený. A co já vím? Kdo se moc ptá, moc je. Já bych tebou, tak bych to nedělala. Kdy si dávno hospodářství přivedla Cuklund. Snad, že by se tu na fakultě tak moc dělo. Jako spíš, že jsem o nás dvou moc přemýšlel. A protože je každý člověk sobec, ten, kdo tvrdí, že není, tak je navíc lhář, tak jsem zvažoval a potěžkával v první řadě svou osobní situaci. A přišel jsem na to, že by v žádném případě nebylo dobře, abych se uvazoval k ženitbě. Neznamená to, že bych nevzpomínal rád na chvíle, které jsme spolu strávili, nebo že bych si neuvědomoval, co všechno pro mě udělala. Jde o něco naprosto jiného. Jde o pocit svobody a sebeurčení a šance ovlivnit svůj vlastní osud. A to všechno by svatba a dítě totálně omezily. Dobrý den, Andulko. Jistě máš hlad. Co si dáš? Nic, paninko, děkuju. Jsem přece teprve na počátku své medicínské dráhy a chtěl bych v ní něco dokázat. Takhle bych nedokázal nic. Doufám, že mé rozhodnutí pochopíš a že se ovšem v klidu dohodneme. Zdraví tě, Jiří. Pak je ti, Nany. Ty mi to neřekneš? Budeš dělat? Pojedu do Prahy. No to snad ne. A co mám dělat, když je dítě na cestě? To on ví? Ví.
Nedělej nic. Nedoprošuj se ho. To se ti lehko řekne. Půjdeš za ním ty? No, to určitě ne. Tak vidíš. No přece se ho nebudeš doprošovat, když on tě od sebe odstrkuje. Ale já mu chci jenom vysvětlit, že mu nebudu na obtíž. Že ho budu živit, dokud nedostuduje. Nezlob se, Andulko, že ruším, ale k tatínkovi přijel pan Krahulík. Kdo? No, pan Emil se starým Horinou. Co pochtějí? To mi neřekli. Tak běž, pak to domluvíme. Dobré odpoledne. Dobrý. Vezu vzácnou návštěvu. Samotného ředitele hutí, pana Krahulíka. A kdy? Čeká v autě. Říká, že je na nejvýš neslušné přijít někam bez ohlášení. Co pak mi chce? To by vám jistě rád odcel. No, tak jdem za ním, ne? Moc bych potřeboval, abyste mu vyhověl. Vzal mě sebou jen proto, že jsem z příbuzenstva. A já si od toho zase slibuju, že mě udělá disponentem. Nezlobte se, že jsem k vám tak neurvale vpadám, ale jedu právě z Prahy. Jen jsem se zastavil tady pro pana účetního. Vyřídil jsem tam enormní spoustu objednávek, děkuju vám. Celý svět je po válce vyhladovělý a chce naše krásné sklo. To je snad dobře, ne? No, dobře i špatně. Dobře proto, že můžeme dát mnoha lidem obživu a špatně proto, že už nemám ty staré dobré mistry. No, ty fachmany, kteří tu fajnovou práci dovedou dělat. No, tak nějaký tam ještě jsou. Ale jistě, že jsou. Příkladně váš syn Vojtěch, nebo mistr Divíšek. No, ale to už jsem skoro u konce. A proto jsem taky tady. Proč proto? Chci vás přemluvit, abyste ještě nastoupil k peci. Už ne. Už to budou muset rozfoukat ty mladý. Jenomže v tom je ta svízel, že válka nic nenaučila. Víte, a mně jde o to, aby to první zboží od nás bylo prvotřídní. Opravdu ne. Maminka, když už byla moc těžce nemocná, tak si na vás vzpomněla. A kladla mi na srdce, abych se vrátil k tomu, co umíte jenom vy. No, přece nechcete, aby albrechtická huť přešla na fabrickou výrobu pivních půl litrů. Ale vyberu si k sobě lidi, který budu chtít já sám. No samozřejmě, na to vám nesmí nikdo sáhnout. A kdy mám nastoupit? No, pro mě už zítra je pozdě. No tak zítra nemůžu. Zítra musím jít do Prahy. Starý církev nenechá nikomu zkazit dílo. Napište mu zvláštní přídavky. Takových 30%. To je od vás velkoryse. Ale myslím, když mu to kulantně podám, tak bude brát i 20% jako vyznamenání. Nechte klidně těch 30. Aha, taky musíme vyřídit tu vaši záležitost. Ano, děkuji zdvořile. No, příští týden nastupuje nový disponent, takže už si můžete klidně odejít do penze. Já bych nerad, aby to působilo moc moderně, to lidi neláká. Lidi mají radši barák, o který mají takový pocit, že je jim nějak důvěrně známý, že ho někde viděli, nebo že v něm dokonce spali, rozumíte? Dobře, tak jsme tady, hospodo! A máme šízeň jako trám! Hned jsem u vás, pánové. Jo? Smeze to. No. Snad tam, Pepo, můžeš ty tři piva nalejt a pak si konferuj do Aleluja. Pivo není. Tohle. Co, jak to není? Teda pivo je, ale auta na rozvážku nejsou, protože jsou soustředěny na odsun. Co nám nabídneš? Zatím nic, vína, limonády jsou taky pryč.
Tohle, no, no, no. Tady nasazujem, každý den na každou noc vlastní hlavu, aby ti to tady Werwolfové nedostříleli a ty nám nedáš napít. Já jsem si tuhle situaci nevymyslel, no. Aby tady odstředili poslední SSáky, co táhli Albrechticema. Víš ty vůbec, že jsme to byli my, kdo zlikvidovali tu sidecaru? Ano, už jsem to slyšel několikrát. A že nám šlapke unik vo vlast, to si taky slyšel? Taky jsem to slyšel. Od koho? Od vás, pane Bošek. Kdybyste dovolili, my bychom si tady s panem architektem něco rádi dodělali, jo? Manželka se vám bude hned věnovat. Takhle. Tohle. Tohle to... Když to bude ty červený kůži, to bude přesně k tomu, to bude ladit. To bude, ano. To myslím, že bude baclík. Hotel Cirkl. A který Cirkl to jako má být? Myslíte vážně? Jo, to myslím vážně. Tahle hospoda je přece německý majetek. A žádnej hotel Cirkl tady nikdy postavený nebude. Na oko německý, na oko, jako paní Marta byla na oko Němka. Žádný na oko. Zítra to přijdem rekvírovat. Cože? Slyšel jste dobře, pane Cirkl. Německá majitelka zemřela. Celý to propadá státu. No, dítě, já jsem s ní byl přece jasně domluvený. A kdo vám to dokáže, co? Ona? Ta nebožka. Počkejte. Pane Bošek, když se domluvíme přece. Počkejte, teď vážně, tak co pijete? Co pijete? A víte, že už mě ta žízeň přešla? Pane... Pan Bošek? Já jsem usnul. Dobrý večer. Hledal jsem tě doma. Někdy je tady tolik práce, že ani domů nejdu. Něco bys potřeboval? Ale ne, ne. No, vlastně jo. O co jde? No, tak. Přišel za mnou mladý krahulík. Jestli bych se vrátil do práce, že potřebuju pomoc. Půjdeš? Jo, půjdu, půjdu. To děláš dobře. Potřebujeme to rozběhnout. Všichni nám říkají, že to nedokážeme. No, to se pletou. Ale já jsem za tebou přišel kvůli něčemu jinému. Hm? Najednou, když jsem přikev, že se do hutě vrátím, víš, tak... Mně napadlo, že teď po válce, no po tom všem, co se stalo a změnilo, že už tam nemůžu přijít jenom tak. Za tu huť, no vlastně, za všecky huťský, umřeli Florián a náš Toník. No a tak... Jsem přemýšlel. Moc jsem přemýšlel. Kde vzali tu sílu, že odešli tak, jak odešli. Rozumíš mi? No, tak jsem se tě přišel zeptat, jestli teď já, starý dědek, když se vrátím do hutě, víš, jestli můžu chtít, aby mě vzali do partajní organizace.
Na 100%. No, tak já to udělám. A ty se koukej pořádně vyspat taky. Tohle je nějaký ležení tady. Hergot, porád. Dobrou noc. Dobrou. Nazdar, tati. Ale Pepo, co pak ty tady děláš? Ale nesu Kubovi večeři. Slyšel jsem, že prejdi tady vůbec nedají najíst, tak jsem to povídal Blažence a Blaženka, no to ne. Našemu Kubíkovi musíš přinést okamžitě něco na zub. Tak tady ti to nesu. Tak, prosím. A bude se podávat večeře. Děkuju. Ale Pepo. Ano? V té hospodě tě nejvejš můžeme udělat národním správcem. Já mám být národním správcem ve svý vlastní hospodě. Jinak to nejde. Opravdu. Tak bereš to, nebo nebereš? No, beru. Měl jste cestu do Prahy? Měl jsem cestu za tebou. Sedneme si tady nebo půjdu někam jinam? Můžeme třeba tady. Měli bychom si promluvit jako chlap s chlapem. To je jako jak? Co uděláš s Anou? Proč se mě na to ptáte vy? Kdo se tě má na to ptát? To je vždycky záležitost jenom těch dvou. To má za tebou přijet a kletnout si na kolena? Ale proč na kolena? Ten vztah je dobrovolný svazek, ne? Každej do něj dobrovolně vstupuje a může z něj taky dobrovolně vystoupit. No, tak dobrovolný to zas nebude, když je na cestě dítě. To na věci nic nemění, to už je jenom technický detail. Technický detail! Tak ty říkáš technický detail! Když tě zmáčknu pod krkem, až přestaneš dýchat, to bude taky technický detail, co? Pane! Proč se na to hledo dělnu? Pane, co to děláte? Tady jste na akademické půdě. Měli jste mě nechat. Tamhle bych vás jít do Parchanta. Jak jsi pořídil? Jdi spát. Schválám ti večeři. Nemám hlad. Co zas? Já jenom, že Mršmídovi dostali příkaz k odsunu. Na co? Tak jsem si myslela,
Nezašel bys za Tereskou, aby zůstala? Máklám stejně tak daleko, jako my k ní. To bysme ji taky nemuseli už nikdy vidět. Dobrou noc. Neřekneš ani slovo. Však to ani za žádný slovo nestojí. Našel jsi ho? Našel. To by radil, abys ho v životě nehledal. Ten člověk mi nesmí překročit práh domu. Tak tě vítám na pódiu. Tohle je ta nová várka, kterou právě začínáme. Tak co, je to dobrý kotum? Jestli bys to ještě dokázal. Tohle to, jestli bych ještě dokázal takovou fušerskou práci? Takovej šunt? To už jste všecko zapomněli. To vás ta válka všecko odnaučila! Ruce vzpět! Ale tak vždycky! Hudně chodil! Vždycky nobl zbaví! Buď to tak bude dál! A nebo jdu od toho! Připrav to! Můžeme začít. Nejlepší kobila z celá dědina. Musel bych ji vidět v tahu. Za ty peníze. Zadarmo, kdyby byla chroma. Berete. Beru. Jsem já, Vilmo. Co se ti stalo?
střídali po mě. Zapřáhnu pro doktora. Ne. Doktora ne, doktor by mě udal. Ale musí se přece na to podívat. Dělej, co ti říkám. Postarej se o koně. Ptal jsem se na ten tvůj případ. Ty bys nemusela odejít. Já vím. A u nás v domě máš pořád pokoj připravený. Jsi hodný. Kam tam půjdeš, holka? To nevím. I tam... Nemáš ani žádný příbuzný, ke kterým bys mohla aspoň na čas. Stačilo by podepsat prohlášení. Že se s Hukem rozcházím. Tak. Tatínku. Byla jsem s ním, když na tom byl dobře. Tehdy jsem snad mohla nebo měla odejít. Ale teď... To by sis ani od své dcery nepřál být. Tak mi aspoň slib, že když ti bude zle, víš? Nebo kdybys třeba někdy byla sama, opuštěná, že se vrátíš domů. To ti slíbit můžu. Mějte se tu všichni hezky. Ty taky, Teresko. Co pak je to? Prstýnek, který jsem koupil mamince, když jste se narodili. Až ti bude zle, tak ho prodej. Bohem, Teresko. Bohem, tatínku. Jste mi ho přivezla tak pozdě, ženská nešťastná. Je to hodně zlé, pane doktore? To bych řekl, že je to zlý. Ten člověk má celý spodek v trapu, nebude chodit, hejbat se, nic, konec utrum. Co si s takovým člověkem v hospodářství počnete? Ahoj, Pepo. Nazdar, Vojtíku. Tak co je novýho na peci a co je novýho doma? Doma nic, na peci nás táta honí jako nadmutý kozy. A ti mám někdy pocit, že on si myslí, že ta lebrechtická odpůříká, pane. Tak on s ní byl vždycky více méně oženěný. Čekáš na Lízu? Já čekám. Šmajtl kabinet už nepotřebuješ. Ale oni tě ty srandičky přejdou, kde jsem Bošek. Mně? Spíš jeho. Zdára sílu. Já se klaním, přáním. Pivo. Malé, velké. Co je to za blbou otázku? Samozřejmě, že velký. Jedno velké. A už to tady máme. Prosím. Ten táček si schovej, o ten ti nestojím.
Pardon? Řekl jsem, že aby si ten tácek strčil někam. Pivo podáváme zásadně na tácku, abychom chránili národní majetek. Kdo nechce tácek, nemůže dostat ani pivo. Ty mě budeš něco vykládat o národní majetku, jo, ty mě. Hej, když budu chtít, tak tě zítra odsud vyvedu, zalíme se, dosadím ti sem národní správu, ty pingle. Pane Bošek, aby bylo jasno, já vám to pivo bez tácku nedám a vy myslím, žádnou národní správu nedosadíte. No tu bych se na to podíval. Tak se na to podívejte. Co to má být? Rozhodnutí o uvolení národní správy na objekt restaurace u pošty Albrechtice. Národním správcem je jmenován Josef Cirkl, bytem náměstí 8 k vašim službám. Ještě nějaké přání? Neřádí to je, ale podvod. Já na bráchu, brácha na mě, co? Pane Bošek, pozor na jazyk, to by vás mohlo mrzet. Můj tchán je ještě pořád v činné službě a nařídil mě, abych jakoukoliv urážku republiky, kterou uslyším, nebo jejich představitelů, okamžitě hlásil. A já to ve vašem případě udělám hrozně rád. Ty se přestaneš smát. Každý tu tvoji kočičku z pošty příští týden odsuneme. Počkejte na mě. Nikam se nehybej. Pan předseda už u nás neúřaduje. A kde úřaduje? Byl povolán na okresní národní výbor. Je doma Jakub, potřebuji s ním mluvit. No, je doma, ale mluvit s ním nemůžeš. A proč ne? No protože je unavený, musí si odpočinout. Kvůli tomu snad může ztratit slovo se svým bráchou, ne? A ty asi nevíš, že byl zrovna dneska jmenovaný do funkce předsedy okresního národního výboru. Ale vím, samozřejmě, že to no, tak v tom případě chápu, že na něj musím dávat pozor, je to na něj nápor. Hele, my jsme dostali k dispozici celý patro, stěhujeme. Milano, já ti to patro neberu, já mám velký malér. Chtěj odsunout frýzu. No tyhle místní záležitosti se nás už netýkají. S tím se nedá nic dělat, Vojtíku. S čím? S tou Lízelou Čvabingerovou. No, proč ne? Podle všech papírů je Němka. No, ona přece není Němka, když se původně jmenovala Kolaříková. No, já to přece vím, ne? Ale na to odsunovací komise nemá čas. Tam musí každý druhý den dodat 200 lidí. A Schwabinger byl dost známý nácek. Takže ty mě nepomůžeš? Jako představitel státní moci musím já první ctít zákony. Jakub je teď v takovém postavení, že si nemůže dovolit žádnou protekci. Ani pro vlastní rodinu, ne? Dobrá. Tak já se nechám odsunout s ní. Takový nesmysl ani neříkej nahlas. No já to vážně udělám. Thank you.
vítám zase doma. Co si s tím vším počneš? Jsme na to tři. Nějak to jít musí. Ale mělo by se začít orat. Tak budu orat. Bude to zařídit. A nejpozději do pozicí se musíte vzít. Dobrou noc. Dovolte mi, abych vás všechny srdečně přivítal jménem zaměstnanců, majitelů i národní správy. Jak vidíte, náš podnik nezaskočí ani taková kvaltovka, jako je tady Lízinčina a Vojtišková veselka. Všechno zvládneme ke spokojenosti všech. Ale to už asi v cirklovi rodu, aby se vypořádal se vším. Tady náš Jakub vede zdatně celý okres. Vilma převzala hospodářství. Tatínek tříská píšťalama do sklenic. Vy se mu jenom trošku zhrýbí. Já jsem převzal národní správu svého vlastního podniku. A věřte mi, že to bylo moc chytrý rozhodnutí. V každém případě budu široko daleko jediný národní správce, který bude střežit svěřený mu majetek jako oko. Nevíš, co mám říct. To nevím. Ale vím, co mám říct já. Tak to prosím tě, honem řekni. Chtěla bych vám povědět, že dnes je nejšťastnější den mého života, protože se Vojta stal mým mužem a protože jste mě přijali do rodiny. Děkuji vám, tatínku. Ale tak. Tak hodně štěstí ještě jednou. No. A já jako národní správce pusu nedostanu? No, počkej. No, Lizo. Tak první tanec patří ženichovi, ne? No, tak podnik. Že si to dítě necháš, viď? Chceš pět tomu?